si ukážeme, jak nastavit jednotlivá práva jednotlivým zaměstnancům. Práva se hodí například k tomu, aby jsme zajistili, že pověřená osoba může spravovat docházku jednotlivým zaměstnancům, či například zaměstnanci mohou vůbec přidávat příspěvky na firemní nástěnku a podobně. Podíváme se tedy na to, co vlastně za práva nám systém Apotech nabízí. Nastavení práv najdeme na záložce Správa systému a zde si můžeme vybrat jednotlivé zaměstnance. Tak, dáme například Pavla Nováka a zde vidíme, k čemu všemu může mít pan Pavel přístup. Tak, první vidíme možnost docházka. Jestli vůbec Pavel může vidět modul docházka, což znamená, že vlastně uvidí pouze základní informace o své docházce, jako počet odpracovaných hodin a podobně. Jestli může spravovat prémie, což znamená, že by mohl i schvalovat a zamítat prémie, pak správu dovolených, takže by si mohl například schválit dovolenou, upravit dovolenou ostatním, pak obecně spravovat docházku, neboli přepisovat, upravovat, přidávat, mazat docházku jednotlivým zaměstnancům. A pak další možností je zobrazit změny v docházce. Tato funkce se hodí v případě, když pověříte někoho správou docházky a nechcete, aby viděl případné změny, které udělá. Ty změny uvidíte pouze vy, jako majitel firmy. Pokud tedy zjistíte, že například pověřený správce docházky pravidelně přepisuje docházku zaměstnancům a vlastně ani neví, že vy to můžete vidět, tak bude asi něco špatně. Tudíž ta funkce se hodí určitě v případě, když nechcete, aby někdo věděl, že změny v docházce jsou vidět. Dále zde máme základní modul, což je vlastně modul domů. Zde můžeme povolit či zakázat modul domů. Můžeme ubrat právo na přidávat příspěvky na firemní nástěnku, přidávání souboru na nástěnku, obrázku, jestli může zaměstnanec mazat své příspěvky, jestli může přistupovat na seznam pracovníků, jestli může vytvářet skupiny zaměstnanců, přesouvat zaměstnance mezi skupinama a jestli také může rozvázat poměr s pracovníkem, což samozřejmě tady ty 3 možnosti bych nedával běžným zaměstnancům, pouze například nějakému správci. Dále je zde modul podpora. Zde můžeme přidat zaměstnanci právo na modul dokumentace, kde se může vzdělávat ohledně systému Apotech, například veškerá nastavení a podobně, což tedy běžný zaměstnanec většinou nepotřebuje, ale může se zde naučit i jak přidávat příspěvky, fotografie a tak. A dále přístup do modulu podpora, kde vlastně může zažádat o podporu. Tady tyto 2 funkce bychom spíš doporučili správci docházky. A pak je zde správa, tím můžeme vlastně pověřit nějakého daného správce, nadřízeného manažera, aby mohl nastavovat oprávnění jednotlivým zaměstnancům, aby vůbec měl právo na zobrazení modulu té zprávy a také zobrazení informací o modulu dané firmy. Až práva nastavíme, stačí kliknout na tlačítko upravit a práva se nám nastaví. Tak, to bylo nastavení práv a v příštím díle si ukážeme podporu a dokumentaci.